Dobrý den. Vítám se svého nového videa ze série Mírovo fyzikální okénko. Dneska se podíváme na využití principů spojených nádobou v praxi. Toto video bude mít dvě části. První z nich bude výroba domácí vodováhy z normálně dostupných částí, dejme tomu. A druhá část bude vysvětlení tohoto jevu. Jdeme na to. Takže k výrobě budeme potřebovat kus kartonu, rovně uřezaný, malou trubičku nebo hadičku, to je jedno, izolepu, aby jsme to všechno k sobě přilepili, a potom volitelně máme ještě potravinářské barvivo, aby voda byla vidět. Potřebujeme samozřejmě také vodu. Takže první, co uděláme, je, že tyto dvě části trubičky slepíme k sobě. Jelikož odstávají, tak potřebujeme, aby neodstávaly, že ano? Takhle k sobě smažeme hezky. A už drží. Teď je přilepíme k tomuto kartonovému kusu. Třeba takhle. Hlavně, aby to tam nějak vodorovně pošlo. Izolepa se mi to smotá. To je hrozné, že ano? Problémy dnešní doby. Nesnáším izolepu. Tak. To by mohlo držet, že ano? Teď vezmeme potravinářské barvivo a naklepeme pár kapek dovnitř. Ale ne moc. Je tam toho fakt hodně. Nesmíme to ale přehnat, protože jinak bychom byli modrý jako šmoula. A to nechceme, že ano? Tak. To by mohlo možná stačit, řekl bych. Tak, zašroubujeme víčko. Jo, přesně tak. A teď napustíme vodu. Jdeme. Tak. Zapneme kohoutek a opatrně napustíme vodu. Aniž bychom namočili kus kartonu, který zde máme. Jo, to jsem přelil. No, nevadí. Musíme to nějak vyrovnat. Tak. Ještě trošičku. To by mohlo stačit. Tak. Teď si ukážeme, jak to funguje. Ještě bychom mohli vyznačit takhle čáry. Jedna, druhá, které nám značí, kde se nejde vidět, nevadí. Takže vezmete vodováhu a vidíte, je to vyrovnané, skoro vodorovně s touto osou, což znamená, že je to rovné. Ale pokud to vezmeme třeba ty krásou, kde bych to mohl použít. Takže tato lampička, pokud dáme takhle, tak vidíme, že zde se zdá být více vody než tady. To znamená, že to není vodorovně. Tak. A máte domácí vodováhu. Nádhera, že ano? Teď si vysvětlíme, počkáte, já to musím dojít. Jsme zpátky u naší staré známé tabule. Pojďme si vysvětlit, jak to funguje. Nejvíc si to ukážeme na obrázku, který teď nakreslím. Uděláme si rovnou čáru a na ní několik nádob nepravidelného tvaru. Tak, třeba takhle. Vodná nádoba bude ve stejné výšce. Přesně tak. Tento jev vzniká díky hydrostatickému tlaku, který působí v kapalině, který nezávisí na objemu dané nádoby, ale na výšce kapaliny. To znamená, že všude bude stejná výška, takže bude voda vyrovnaná. Takže když jsme vzali celý tento objekt a naklonili ho třeba takhle o pár stupňů, tak to znamená, že ta voda by byla furt rovně, ale objekt by byl nakloněný, což by možná vedlo k tomu, že by tady trošku přetekl. Otačíme ho písmenem P a vzorec pro něj je H krát G krát ρ, kde H je hloubka a ρ je hustota dané kapaliny. V našem případě hustota vody s barvivem. Tak, to by bylo asi všechno k tomuto pokusu. Jo, ještě si řekněme, kde se dá teda využít v praxi. Dá se například použít u vodováhy, jak už jsem ukazoval, a také u toalet například. Nebo u vodojemu, tam se taky často využívá. No, a to je asi všechno k našemu pokusu o vysvětlení. Já doufám, že se vám vysvětlení i pokus líbilo. Pokud ano, zkuste si ho určitě doma. Je to moc super, moc mě to bavilo. Jsem teda trošku modrý nakonec, ale to vůbec nevadí. A já se s vámi loučím a uvidíme se v další epizodě Mírova fyzikálního okénka. Zatím nashledanou.